tak věděli jsme, že to bude těžké utkání. Když to byl nováček teďka v lize, tak už jsme s těma sehráli přípravu, takže jsme věděli, že nás nečeká nic lehkého. Myslím si, že jsme vstoupili do toho utkání trochu vlažně. Byli jsme taky potrestáni. Potom si myslím, že začátek druhého počasu jsme trošku zlepšili, tak jsme to srovnali. Ale myslím si, že to nebyl úplně zápas podle našich představ, ale na druhou stranu ten bod zvenku se bere, takže částečná spokojenost. Já jsem z toho pocit, že nám to úplně neběhalo, že jsme byli takový vlažnější, že ten Hradec byl takový agresivnější, běhavější, takže jsme se s tím nějak srovnávali. Nevím, jestli tomu počasí jako přispělo, tak to je pro oba dva týmy stejné. Prostě ten začátek jsme nechytli, potom jsme se trošičku do toho tempa dostávali, ale jak jsem řekl, nebylo to úplně ono. No. Určitě, no, tak něco jsme trénovali, takže myslím, že to vyšlo podle plánu, no, že hlavně ten důraz v té 16, že jsme chtěli ten gol dát, že tam nás tam bylo hodně, takže potom bylo štěstí, se to odrazilo ke mně, kde jsem byl vlastně sám před golmanem nebo před prázdnou bránkou pomalu, takže jsem za to rád, že se to takhle podařilo. Tak oni nemuseli ani trenéři, my jsme sami cítili hráči, že to nebylo ono, takže sami jsme se trošku jako nahecovali, trošku zvedli hlas, trenéři spíš to tak nějak jakoby takticky potom usměrnili, takže věděli jsme, že to není ono a chtěli jsme s tím udělat něco druhý poločas. Spíš myslím, že nám chyběla trošičku trpělivost za tom míči a na druhou stranu ten Hradec měl jakoby dobrý pressing, takže jsme se snažili potom ten balon dostat nahoru. Bohužel, no, bylo to takové, že jsme ho moc nepodrželi, že tam přicházeli po třech nahrávkách ztráty, takže to bylo potom takové náročné, furt to bylo nahoru dolů, takže nebylo to vončo, no. Jo, tak my chceme zápas od zápasu, jo, takže to, ale samozřejmě jsme věděli, že nás čeká jako těžký los. Ty tři body by byly určitě lepší, ale je to bod zvenku, bylo to těžké utkání, takže bereme ho, ale mohlo být i lépe, mohlo být i hůře, takže částečná spokojenost.